Vidíte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Tak a já tady mám pro vás dneska takové začátečnické video pro háčkování a ukážeme si, jak se začíná, tedy jak se začíná háčkovací projekt a magický ring. Mám tady 6 háček a 6 vlnu. Tak a vlnu si položím takhle do otevřené ruky. A obmotám kolem prostředníčku a ukazováčku, tady se to překřižuje a ze zadu takhle protáhnu a vytáhnu ty prsty a tady se mi takhle vytvořil kroužek, jak vidíte. Tady mám tu vlnu na ruce a obmotanou kolem ukazováčku levé ruky a tak a jak vidíte, tady můžu takhle utahovat nebo uvolňovat a jednou takhle protáhnu a už je to celé zajištěné. A jak vidíte, ten kroužek můžu udělat menší. Co budu, když budu tahat víc, tak bude menší, ale dá se to zase i takhle povolit a tím pádem ten magický kroužek bude zase větší. To záleží, jak to potřebuju. A teď můžu už samozřejmě začít háčkovat. Tady je ten kroužek a teď zase ještě jedno očko, teď mám 2 a takhle začnu dělat sloupečky. Nikde jsem nezapíchla, jenom jsem to takhle oháčkovala a celé to propletu tudy a zase protáhnout. Tak. A teď jsem tedy udělala pár těch polosloupků a teď to celé takhle utáhnu k sobě. A když to tady teď takhle zatáhnu, tak se to celé uzavře. A tady mám takhle polokroužek a můžu zapíchnout sem a protáhnout jednoduše jedním očkem a tady mám takhle prostě začátek v kruhovém tvaru. A takhle to tedy funguje s tím magickým kroužkem, vidíte, já to můžu ještě udělat užší nebo menší, to se samozřejmě potom na konci, když už jste hotový, to se musí zapošít. Já doufám, že jsem to vysvětlila tak, že se to dá tedy pochopit a že to bylo jednoduché na to, abyste si to taky mohli vyzkoušet a začít vaše háčkovací projekty. A ahoj, zase příště!